Takže díky úspěšnosti toho videa o benchpressu, který jsem vydal asi 2 týdny zpátky, máte na kanále. Tak dneska chci udělat to samý video v těch krocích o mrtvém tahu. Takže prostě uvedu zase jaký ty body a takové různě, které mi pomohly zvýšit ten váhu na mrtvém tahu. A můžu ještě udělat to samý na dřep, když budete mít zájem. Takže dneska můžete mrtvý tah. Takže stejně jako u benchpressu první krok bude prostě zahřátí. Což dělám tak, že jdu prostě na hyperextenzi, což bývá fakt v každém fitku. A tam se zahřeju 2 sériem a po 10 opakování, na bez záleží. Jenom prostě dostanu krev do těch spotků a zahřeju to. A potom dělám ještě mé výpady. Prostě úplně jedna strana prostě dělám výpady. Dělám se zahřeju hamstringy a zadek. Jo, to třeba 2 série a 20 na každou nohu. Tím prostě povolím i ten kyčlí, které jsou důležité v tom spodní fázi. A napumpuju tím pádem teda všechny ty svaly, které zapojí u mrtvýho tahu. A ještě si kolikrát protáhnu biceps, protože u mrtvýho tahu, takového těžkého mrtvýho tahu, třeba na 200 kg, 250 kg, se může stát, někomu se může stát, že se prostě utrhne biceps, což je jako se stává zřídka. A vždycky pro jistotu se ještě protáhnu tím z toho, že prostě jdu nějaký stěně nebo k něčemu, to chytím prostě a jdu z toho protáhnu. To je prostě taková jistota prevence, k tomu já ten ježbyt, abych se ho neutrhl. Ale to pak už v těch větších váh. A tohle je první krok, první bod k tomu mrtvýho tahu. Druhý krok bude ten, abyste zjistili, která fáze mrtvýho tahu má nejhůř. Jestli je to ta počáteční, ta první polovina prostě, nebo ta druhá, ten dotah, jak se tomu říká. Takže prostě zkuste pak svou maximálku a uvidíte, která fáze má nejpomalejší a která má nejhůř. Tak prostě tu fázi musíte právě zlepšit. Takže, jakmile vám jde hůř ta počáteční fáze, prostě to odlepení oproti tahu od země, tak na to budou být deficity, prostě mrtvý z deficitu. Ta velikost je různá, výška teda je různá. Někdo jestli prostě 5 cm, 10 je 15, jo, to je individuální. Čím vyšší to bude, tím těžší to prostě bude. Takže tohle prostě dáte podložky pod nohy, no a pak jdete klasicky mrtvý tah. Jo, s tím, že prostě se prodloužili tu dráhu a tím pádem prostě zlepšíte, pak když dotáhnete podložky pryč, tak prostě budete silnější v té spodní fázi. Takže jakmile vám jde už prostě odlepit ten mrtvý tah, ten počáteční bod, tak určitě deficity a je to jenom druhý typ. Třetím bodem budou teda rychlostní deadlifty, nebo speed deadlifty. Bude to prakticky tak, že si dáte prostě třeba 60% své maximálky, to je u každého prostě jiný, u každého individuální. A pojedete ten deadlift prostě úplně co nejrychleji. Co nejrychlejš nahoru, co nejrychlejš dolů. Přičemž prostě fakt budete mít záda a všechno nohy takové, jak má být. Že jste prostě nejdřív srovnat na začátku. Pak úplně se nejrychlejš. Když předbude prostě to opakování, a tam teď jenom 60 kg, ale prostě já to jezdím třeba s nějakýma 180 až 200 a je to prostě fakt co nejrychlejš to jde. Tyhle styly prostě. Prostě dolů, připravím se do toho a nadechnu se pořádně. Jo, jdu fakt prostě úplně nejrychlejš nahoru, ten nejrychlejš dolů. Tím to lepší tu dynamiku a tím prostě zrychlejte i tu maximálku, když pojďte prostě maximálku, tak i to bude rychlejší. Takže tohle je bod číslo 3. Takže čtvrtý bod bude pause deadlift, nebo je prostě mrtvý tah s pauzou. Bude to prakticky tak, že to klasicky je, jak už píše deadlift. Zvednete do téhle fáze, pak se pod kolena, a on ten dotah prostě co nic dynamicky nahoru. Nahoru spadí do zadek. Já to jsem, pomohu sám, vydržím chvíli a nahoru. Jo, tohle mi taky hodně pomohlo zvýšit tu váhu na mrtvý tah. Takže tohle je teda bod číslo 4. Ten pátý bod bude takový ten setup, nebo prostě takový to postavení před tím deadliftem. Už mám jeden tutoriál na mrtvý tah na svém kanálu, takže když tak zkoumíte na někde, to je fakt detailně rozebraný. To je jako mít záda všechno takhle. A tady to rozeberu teď trochu rychlejš,
že ten setup byl zase ve mně. Ty nohy, ta šířka nohy jde vydohaně, já jezdím malinko širší než, nebo na úrovni ramen. A ty špičky mám mírně ven a kolena taky tlačí mírně ven do dolů. Protože jakmile mám v téhle úrovni vyvíjí hledně, tak nějak byly vytvoje oky člověry. A jakmile to malinko otevře, mě pustí ještě níž. Je taky uvolněnější. Takže takhle mám nohy. Ta osa je celou dobu nohou. Vůbec se nedopustí nehodlepí. Tu bude nohou. A ruce mám tak nějak podél těla prostě. Jak jdu podle těla, já tak to chytnu. Potom další ty body jsou ty záda a nohy, ten úhel. Já jsem prostě pod takovýhle úhlem. Hodně lidí dělá to, že jsou prostě takhle a pak udělají tohle a celý to zvednou jenom zádama. To dělá hodně lidí. Prostě ten drift je prostě fakt polovina nohy a polovina záda. Zpáde se v tomhle úhlu a jdou jenom nohy. A někdy u těch kolen už jakoby záda. A je to fakt polovina nohy, polovina záda. A ještě hodně lidí dělá chybu tu, že mají hlavu nahoru. Ta páteř máme prakticky takhle pod tímhle úhlem. A jak rozvednete hlavu, tak uděláte tohle. Přičemž tohle je krční páteř. Takže když jedete mrtvý tak, se nedívejte před sebe. Dívejte se někam sem. Já jsem dolů. A jak se zvedete, tak se díváte před sebe. Vždycky, když jsem dělal takhle z té ruky jako čáru, se dělal sem. A jak jdu nahoru, tak ten pohled mě směřuje sem. Hodně lidí taky dělá to, že se kouká celou dobu dolů. To je taky špatně. Vždycky ten pohled je jako s tou rukou. Takže tohle ten setup a ten deadlift. To bylo číslo 5. Ten poslední šestý bod bude vlastně rozvržení toho tréninku. Doporučoval bych jezdit mrtvý tady dvakrát týdně, přičemž oba dva ty dny pojede třeba 5x5, 7x3, 6x4, takhle různě. A do toho vždycky dáte jeden doplněk, což bude buď ten speed deadlift, nebo pause deadlift. A ten další den dáte k tomu prostě klasické 6x4, nebo to 5x5 a tak. A do toho dodáte buď deficit, anebo delta. Prostě to jedno z toho, co vám jde. A plus ještě nezapomeňte cvičit takový ty partie, který prostě tomu napomáhají, což jsou třeba mezilopatkový svaly a trapézy, který dost pomáhají, jako rapidně pomáhají na tom dotahu. Těch posledních 10% mrtvýho tahu tahají hodně trapézy a mezilopatkový svaly. Takže ty nezapomeňte cvičit. Zadek nezapomeňte cvičit, což je prostě ten úplně hlavní, co tam zapomeňte. A hamstringy nezapomeňte cvičit. Prostě hamstringy a zadek a mezilopatkový svaly, když budete cvičit jakoby trochu víc silovější, tak vám to taky dost pomůže na mrtvém tahu. A to je teda ten šestý bod na ty typy na mrtvý tahu. Tohle je pár mých tipů na zlepšení mrtvýho tahu. Jak jsem říkal, na kanále je prostě ještě jeden tutoriál na mrtvý tah, takže se podívejte ještě na ten. Mám dalších pár poznatků, takových těch zpět základů. A jak jsem říkal, když to ještě dřep, nebo ještě různě nějaký cvíky, které vám nejdou, tak pište, co chcete dělat příště. Tohle je epic triko, můžete koupit na Jimmymu. A zase na to čepice jako vždycky, odbírejte, dejte like, to je všechno.